klub zastupitelů za ČSSD podpoří snížení původně navrhnutých 6 korun na 3 za pronájem na předzahrádky z toho důvodu, že si uvědomujeme, že skok z 1 koruny na 6 mohl být pro provozovatele předzahrádek teďka příliš velký, když to nečekali, ale do budoucna si myslíme, že by se ta cena měla zvýšit. My jsme původně navrhovali 5 korun, ale možná jenom na Starém Městě, zbytek města by mohl být levnější, možná že by mohl zůstat na těch 3 korunách. Tak co se týče zahrádek, tak souhlasíme zhruba s tím, jak je předloženo to snížení, s tím, že bychom byli rádi, aby se o této problematice jednalo, aby tam nebyl plošný poplatek, ale aby byly zohledněny různé lokality ve městě, to znamená takové ty nejfrekventovanější, jako je Velké náměstí, pěší zóna, naopak takové ty klidnější, tak tam by to bylo o něco levnější. Dá se mluvit ještě o dalších možnostech, aby třeba do určité rozlohy byla zahrádka za určitou cenu, potom co už by bylo nad tuto rozlohu, tak aby bylo třeba za zvýšenou cenu, aby zkrátka nějaké malé zahrádky byly trošku zvýhodněné proti těm obrovským, které zabírají poměrně velký prostor z toho veřejného prostoru ve městě. A v tuto chvíli tedy podpoříme to, co je navrženo, a budeme navrhovat tedy, aby se dále o tom jednalo. Třeba na příští rok. Druhou takovou věcí, kterou bychom, co se týče zahrádek, rádi, tak aby byla regulována vlastně jejich forma, jejich vzhled ve městě. Řada měst v České republice už k tomu přistoupila. A je to přece jenom záležitost, která poměrně výrazně ovlivňuje vzhled a architekturu města, takže se domníváme, že by to mělo být také nějakým způsobem řešeno. Tak když se podíváme do historie, aspoň co mám informace, tak město stanovilo na začátek poplatek 1 korunu na metr čtverečný. A to z toho důvodu, že skutečně mělo zájem a chtělo, aby vznikaly nové zahrádky. Už v minulém volebním období se diskutovalo o navýšení této částky, pak se k tomu nepřistoupilo. A teď byla ve hře částka 3 koruny, pak na podnět jednoho ze zastupitelů se přistoupilo vlastně k těm 6 korunám. Když se podíváte vlastně i napříč politickým spektrem na hlasovací protokol, tak vlastně tato částka nakonec byla v tom prvním kole schválena. Za mě, když to srovnám s různými městy podobné velikosti, jako je Hradec, tak si nemyslím, že ta částka je enormně vysoká, protože někde je to 10 až dokonce v České Budějovice, v některých zónách mají až 20 korun, ale na druhou stranu vnímám trošku nešťastné, že se to seběhlo zrovna v čase, kdy restauratéři mají problém se zaváděním EET, a co mě mrzí a za což se i omlouvám, je zase taková ta naše komunikace, víceméně nekomunikace s těmi hlavně, kterých se to týká, takže to mě na tom mrzí. My jsme na radě města se pokusili upravit tu směrnici, která teď půjde ještě do zastupitelstva, s tím, že největší nesmysl je 6-násobné zdražení. Nikdo, ne všichni, na rozdíl ode mě, si myslí, že to je vysoká cena, já si myslím, že je to vysoká cena na Hradec Králové, ale to zdražení je v podstatě obrovské, to prošlo v té směrnici, proto rada města se rozhodla, že to sníží na polovinu. I tak to je 3-násobek. Náš zastupitelský klub vítá přístup města, které navrhlo snížení ceny předzahrádek. Vycházelo také z toho našeho vyjádření, našeho klubu, kdy my jsme navrhovali jednání mezi námi, vedením města a mezi podnikateli. I když jako souhlasíme s postupem města a chceme podpořit cenu 3 koruny, tak nám chyběla diskuze, chtěli bychom ještě projednávat, co se týká předzahrádek, jestli jsou na zónách, které jsou více atraktivní, méně atraktivní, podle toho by se ta cena mohla přizpůsobit. Chceme i diskutovat o tom, jaký by byl, když tak případně typ předzahrádek a k tomu příslušná cena. No a zajímaly by nás i informace pro podnikatele při rekonstrukcích kanalizací, kdy by vlastně potřebovali ty majitelé předzahrádek vědět, jaké budou mít přístupy k těm předzahrádkám. Musím se přiznat, že jsme novelu směrnice, když jsme ji připravovali, tak jsme úplně přehlídli ten cenový návrh na 6 korun za metr čtverečný
a den u zahrádek. Určitě bychom tento návrh původně neschválili, nevšimli jsme si toho. A po jednání, které probíhalo v současné době, je navrhováno snížení cen na 3 koruny, ale já dneska v diskuzi tomuto bodu vystoupím a požádám, aby jsme rozdělili ještě na dvě části, a to je, aby zahrádky uvnitř druhého silničního okruhu byly za 3 koruny a zahrádky vně druhého silničního okruhu za 2 koruny, protože si myslím, že v těch okrajových částech města ty 3 koruny je ještě stále velice moc. Tak je třeba přiznat, že přece jenom to navýšení bylo skokové z 1 koruny na 6. Nebudu zabíhat do podrobností, a proto jsme podpořili na radě města a podpoříme na zastupitelstvu snížení na 3 koruny. Myslíme si, že je to rozumný kompromis, což signalizovali i majitelé restaurací. Tak domnívám se, že jakékoliv čeření vody v této věci bylo naprosto zbytečné. Vzpomněme si na začátky, kdy jsme se snažili přesvědčit ty restauratéry a kavárníky, aby ty předzahrádky vůbec v Hradci vznikly. A teď už jsme ve stavu, kdy konečně se jim vrací ten kapitál, který do toho zainvestovali, a podle mého názoru to městské kase tolik moc nepřinese, čili je to zbytečné. Nechal bych to na původní výši, konec konců je to i naše stanovisko celého klubu, či na té koruně jako takové, a spíše bych se s nimi domluvil o tom, aby investovali znovu do těch zahrádek, aby ten design byl kvalitní a pěkný. Tomu bych se věnoval, protože už máme některé části města velmi pěkně zrekonstruovány a tam je dobře, když ta zahrádka prostě zapadne. Čili větší konzultace těch restauratérů, případně s naším útvarem hlavního architekta, spíše debata a partnerský přístup, než nařizování a zvyšování nějakých daní a poplatků.